Karlovy Vary. Světoznámé lázně jsou letos už po 20. dějištěm Mezinárodního filmového festivalu. Letošní jubilejní karlovarský filmařský svátek, který se koná pod heslem Za ušlechtilé vztahy mezi lidmi, zatrvalé přátelství mezi národy, uvede v hlavní soutěži 33 filmů z 31 zemí, na sympóziu 14 snímků z 12 zemí a v mimosoutěžním promítání dalších 50 filmů. Úvodní projev přednesl předseda festivalového výboru, ústřední ředitel československého filmu, doktor Jiří Purš. Zahájení byla přítomna také vládní delegace a četní zahraniční hosté. Na čestných místech usedli i představitelé pražského diplomatického sboru. Filmovému festivalu patrí aj podpisovací maratón, ktorý obľúbení herci musia chtiac nechtiac absolvovať. V prostorách malebné dřevěné kolonády byla otevřena putovní výstava filmové plakátové tvorby z Maďarska, Německé demokratické republiky, Polska a Československa. Je zajímavá tím, že předvádí plakáty na jednotlivé filmy vždy ve čtyřech verzích. Je tedy jakousi konfrontací tvorby výtvarníků čtyř spřátelených zemí. Člen predsedníctva a tajomník ústredného výboru komunistickej strany Československa Jozef Kempný, člen predsedníctva UVKSČ a predseda ústrednej rady odborov Karel Hofman a členovia Československej vládnej delegácie prišli do národného podniku automobilové závody Mladá Boleslav. Prezreli si jednotlivé výrobné prevádzky podniku, ktorý po celý čas svojho trvania stál vždy na čele technického a spoločenského pokroku. Tejto tradícii zostáva verný aj v súčasnosti. V duchu záverov 15. zjazdu KSČ a v súhlase s potrebami našej spoločnosti odovzdali zástupcovia pracujúcich Mladoboleslavskej automobilky predstaviteľom strany, vlády a odborov nový vysokohodnotný socialistický záväzok. Jeho jadrom je využitie poznatkov lvovského systému komplexného riadenia a kosti práce a výroby. Záväzok, ktorý je významným impulzom v ďalšom prehlbovaní a rozširovaní socialistického súťaženia na dosiahnutie vysokej efektívnosti a kvality práce, mal by sa stretnúť s plným ohlasom i v ďalších podnikoch a závodoch, povedal v svojom prejave súdruh Jozef Kempný. V těsné blízkosti Moskvy vyrostl další velký zelinářský podnik Vesna. Je jedním ze šesti moderních závodů, které jsou sdruženy v kombinátu Marfino. Specialitou těchto velkovýroben je celoroční pěstování zeleniny v rozlehlých krytých sklenících. Denně odtud posílají hlavnímu městu 200 tun okurek, rajčat, cibule a petržele. Mechanizační zařízení umožňují sledovat teplotu a množství závlahy, přesné dávkování živných a ochranných látek. Kolektiv pracujících Vesny zvýšil svůj závazek a dodá Moskvanům v prvním roce nové pětiletky více než 40 000 tun čerstvé zeleniny. Každý deň o 6:30 ráno začína na Bratislavskej plavárni na Pasienkoch svoj denný trojfázový tréning 16-ročný študent Miroslav Rolko. Je našou jedinou nádejou medzi plavcami na tohtoročných olympijských hrách v Montreáli.
Ráno a večer 2 hodiny v bazéne pod vedením trénerky Vávrovej. Napoludnie 2 hodiny posilňovacieho cvičenia v telocvični. Rokovou obľúbenou disciplínou je znak. Držiteľ 9 zlatých medailí z posledných plaveckých majstrovstiev Slovenskej socialistickej republiky, Miroslav Rolko, je najmladším členom našej olympijskej výpravy. Šplh bez přírazu, a to vždy dvakrát. Posilování paží 40x. Přeskoky letmo 6x. Padesát skoků přes švihadlo, včetně dalších cviků v leže, a to vše za 2 minuty 17 sekund. Tímto kruhovým tréninkem maximální intenzity se zlatý z mnichovské olympiády, zasloužilý mistr sportu Vítězslav Mácha, dostává po zranění opět do vrcholné formy. 28-letý zápasník by chtěl získat v Montrealu jednu z medailí. Naše 3 olympioniky v zápase trénoval zasloužilý mistr sportu Jiří Švec. Historická rytířská sála Valštejnského paláca v Prahe. Štvoročné tréningové úsilie vybraných športovcov pre Montreal sa skončilo. Športovci prišli zložiť olympijský sľub, ktorý za všetkých predniesli Katarína Rácová a Vítězslav Mácha. Olympijský sľub našich športovcov prevzal predseda vlády Československej socialistickej republiky Lubomír Štrougal. Na záver oficiálnej časti tradičného domáceho predolympijského aktu si športovci symbolicky pripili s členmi stranickej a vládnej delegácie na úspech a dobré výsledky celej našej olympijskej výpravy. V holandském Arnhemu odstartovalo 12 pilotů o trofej nově založeného závodu balonů na počest 40. výročí Haagského balonového klubu. Na palubě balonu, přesněji v jeho koši, je letec Herbert Fitz z Německé spolkové republiky. Potřebují získat výšku. Nad Rýnem. Průměrnou rychlostí 12 km za hodinu uletěli celkem 37 km a byli 8. Vítězové za stejnou dobu překonali vzdálenost 52 km. Výsledky rozhodně ne rekordní, ale let byl bez obtíží, klidný a krásný.